Takže dobrý den, já tady natáčím a ukážu vám pár rád, jak cheatovat. Pak vám dám nápovědu, jak nainstalovat tohle, co já mám v rohu, jmenuje se to Nodus. Zapněte si Chestfinder a vidíte všechny čestky. Mám tady za sebou mrože, který tady má noťaz, ale nechci hrát tuhle mapu, takže tady hraju sám. A hra začala a my vidíme, že je tady zelený čtvereček, takže tady zmátíme tohle negra, který ten nejde zabít, dobře, takže takhle tak skočíme, zelený čtvereček a vidíte, je tady čestka, takže takhle tak můžete cheatovat, až na to, že tohle čestka byla hodně k něčemu, takže... Hodně k něčemu, nesmíš říkat k něčemu. K něčemu, byla k něčemu, byla k hovnu. Tohle je dobrá. To se mi líbí, dobrý, tak, teď má aspoň... Máš za sebe jídlo nejméně na měsíc. Jo no, nebo nejméně na celou hru, pokud mě nezabijou. No tebe zabijou, jasně. Já vím, že mě zabijou, ale jo, ještě, pak máte potom player, musíte si zapnout no fall, protože bez toho se to skoro vůbec nedá hrát. Nejlepší ta mapa, jak skáčeš dolů, ne? Jo, to je nejlepší, protože tam se strašně ten no fall hodí. Že tam vlastně na začátku, když skáčete dolů a musíte se prostě modlit, abyste se trefili přesně do vody. A prostě s tím no fallem je to celá sranda. Jo, to je sranda, ale to pak jim to když tak ukážeme, počkat, co je tady to. A bacha, máš, tak dobrý máš meč. Ne, nesmím mít v ruce, než musím mít prázdnou ručičku. Tam je krásný človíček. Tady je nějaká čestička. Kdybys tady byl, tak ty teď bych jsem ti dával úplně nádherné věci. Já vím, že tuhle mapu nemám. Jo, protože jsi Nigga House. Já nejsem Nigga House. Seš Nigga House. Ty jsi Nigga House. Ne, já jsem kuře. A ty jsi Nigga House, takže mro. Nejsem Nigga House, já jsem rož. To nikdo ani mrkuje. To je nějaká nega, která nechce vyhrát. Já to nějaká nega, která nemá ráda mrkve, například já. Ty vogo, to nikdo nenašel. Tak jo, je po tobě. No, vidíte, takhle můžete hrát, no. O můj bože, kdo tady sem dal TNTčka? Opět. Tak to bych radši ničil. A on to nejde zničit. On to tam dal nějaký opečko. Tak jo, Martine, pojď do nějaké areny. Já nejdu do areny, já jdu do nějakého SG. No já taky jdu do areny. No a prý arena, to SG, to je join arena. Hej jo, počkej. Já ti pak dám itemy, ale teďka ne. Takže... SG join 1. 1, tak se tam joinu. Jsem tu. Já se šodel. Takže jak vidíte, tak teď jsme v aréně 1. No to je... Nechcípl. Ani jeden zatím nechcípl, jak vidíš. Cípl, protože se na ní podívat. Hej, ono tady zase ten delegat, ale zase psi s tím se Jo. budeme utíkat za mnou, jo? Ne, budem utíkat do prostřed, tam to vykrádem a pak budem utíkat za mnou, protože já mám Nodus. Chápeš to? Já dej se go vote, jo? A už startová hra. Ale není. Jo, už se startuje hra. Kdyby vás to zajímalo se go vote, hlasujete pro to, aby začali hru, takže dřív začne. Už začala, takže... No to jo, no, tak dá se to. Martina, pokud si aktualizovat Nodus, myslím, to je moc správně, musím to dělat. Já to rovnou možná ukážu. Aktualizování? Jo, to aktualizování Nodusu. Jak se to dělá? Budeš ho s tím aktualizovat ještě na mý počítač. Co je Kit Nováček? Kit Nováček, to je knížka, která ti říká pravidla. O můj bože, já ji tady mám. Taky. Tak dobrý. Běžím. Mám helmu. Já nemám nic. Zdrháme, nebo nás zabijou. Srďák. Kde seš? Dobrý, vidím tě. Bacha, nikdo za náma běží, Martina. Mám helmu. Máš tady něco? Hm. Co tam všechno tam bylo? Jídlo. Pojď za mnou, já vidím 2 čestky vedle sebe. Tady. To přežiješ. Čekej, ale jak ty jdu? Co tam bylo? Tady byl luk, který dáme k ničemu. Počkej, tohle musíme zničit. Pozor, ani jdu ničit. Potom mi to necháš. Nenechám, já jsem si to zničil. Pojď, bouchej, níž to taky. Nemůžu, protože ty se domů stojíš.
Tak dobře, tak vyplníš ještě. To po půl hodině. Po půl hodině vytěžíme to a zjistíme, že se nedá ničit a... To se ničit nedá. A proč se zaničíme? Neby jsme nejlepší. To zničíme. Jsme prostě negři. Je to skoro zničil. Jo, je to zničil. Kompas a melon. Dobré, se hodí. Jak se dostaneme ven? No, Můj bož. Počkej do postí. Počkej, pomož mi, zničíme tenhle stone, pod tím je čestka. Hej, ne, já to zničím. Ty jsi vybral teďka čestku, teď ti vyberu já. Bože, ty jsi vybral 3. A mě jedno. Já ji vidím. Hej, nelez sem! Jsi takový negr, já na to budu žvat. Zabiju tě. Běž zpátky! Tak teď budu drobit na hlavu. To se nedá ničit. Fu. Hej, třeba mi to uznaj a nebude to považovaný za hackování. Já tady zůstanu v té díře. To mi je jedno. Jsi mi ukradnej. Čau, měj se dobře. I hate you. Pojď mi najít telefon. Ne, až za chvíli. Až skončím tuhle hru, protože... Jestli to bude ta hra s tím Sonem, jak se změní mapy. Jo, kdyby vás to zajímala hra se Sonym, jsem se musel lívnout, protože jsme to hráli hodinu a už nás to nebavilo. Jo, byl na druhém konci mapy. Stoupil jsem na ty entičko asi. Ne, nestoupil, sakra. Ten praštopať vypadal tak důvěrně. Fuch. Jsem skočil zase do pasti, takže musím se zase dostat ven. Roztahuji, potom mě to musí přesunout do té složky, že já nevím jak, anebo tak. No, normálně to přesudeš do... Já vím to po... do binu. A to je všechno a necháš přepsat to. Takže jako kam tam uložit, jedno kam to uložit. Jo, to je jedno. Tak to dobrý, už máš štěstí. Já chci ten nodustik, já jsem mohl mít meč. Ano, ty jsi mohl mít meč. Zapalte to. O můj bože, oni zapalují ty TNTčka na spavnu. Jdu si na server, mapy se ničí a... What the hell, proč je to nějaký Rus? Nebo co to je, nebo je to Slovák, nebo já nevím, co to je. Já bych řekl, že to bude nějaký malinký dítě. No to je taky možnost. Nebo nějaký negr. Pamatuješ si vůbec, že natáčíš, Martin? Jo, pamatuju si, že natáčím. Nechtěl jsi vysvětlovat ten hack. Jo, já, jako tam máte souhrn všech modů, můžete si je zkoušet postupně. Já nevím úplně přesně, co ženy dělají úplně, tak si to můžete zkusit taky. Ale step je dost dobrá věc. Já step je dost dobrá věc. Názorně vám ukážu step. Neřeknu Mrožovi, jak se nastavuje, že můžete skočit třeba takovouhle věc. Že můžete skočit třeba 120 bloků do výšky. Třeba i tohle to můžu skočit. Ale neřeknu, jak se to dělá Mrožovi, protože on by na tom byl závislý potom. Jsem nefér. Ano, já vím, já jsem nefér. Jsem totiž neférový člověk. Co tu máme? A počkat, tady byla nějaká jeskyňka, která je mi pěkně k ničemu. A tam je česká, ale já ji chci. A to nic není. A já ji pořád a budu chtít. Takže ji získám. Ne, nezískám, kašlu na ní. Jo, a potom jim dej do popisku ještě iPhone na tenhle server. Jo, iPhone na serveru dám vám do popisku a iPhone na stažení Nodusu vám dám taky do popisku. Já to bych mohl vysvětlit instalaci. Instaluje se to tak, že... Řečen takhle, mohla bys ukázat to video. Jo, já nevím, jestli mi půjde natáčet plocha, takže nevím. No nic, prostě každopádně takhle. Stáhnete si to, otevřete, zmáčknete tlačítko Start Air, otevřete si .minecraft, otevřete si bin, přesunete tam... Jo, to je úžasný. Přesunete si tam Minecraft, který bude ve složce Nodus, kterou jste si stáhli. Tím pádem si to přepíšete a budete mít normální Minecrafty na 5.2, jenomže s Nodusem. A ten už si dát každopádně dát i off.
Jo, můžete tady vidíte options, jestli dá nudus, já mám on, ale já ho nechci vypínat, protože se mi na tomhle serveru v náramně hodí. Na survival to. Jo, a taky, kdybyste chtěli s námi zahrát nebo tak. Můžete napsat nick do komentáře, my si sám možná když tak zahrajeme. Když tak možná. Jo, když tak, protože nevím, jestli budeme A mít... náš Skype bude taky v Oh je! Ne, tady jsem byl už. Fu! A Skype bude taky v popisku. Jo, Skype když tak... Mrž bude mít Skype v popisku, Mrž bude mít Skype na vás, já to nepotřebuji zase tak moc. No, já už jo, prostě já. Ano, no, ty budeš náš hlavní skladovač Skypeů. Můžeš mi to upravit, protože už jsem tu stál. Tak dobrý, jak... Se nechci přemýšlet to opravit. Tak dej start air. Ta Česka bude určitě... Nevybraná? Máš pravdu. Co to je? Vytáhle ta Česká je kousek od spavnu. Oha, co to je? Tam se není. To byl asi šípy, že? Gold, ty bogo. Jo, tady je ještě dobrá Česká. To je mapa, tyjo. Máš další dva ty potiony na level, už máš jenom level. Ještě najít ten, jo, jak mi minule, protože jo, prostě enchantovaný diamant. Tak jo, minule jsem hrál, našel jsem omylem Diameč. A ještě to enchantoval, už tam byl enchantable. Já byl tam enchantable, já měl level 3, myslím. Jo, ještě si to enchantoval. A dostal jsem na něj Sharpeners 1, což je na téhle mapě úplně nejlepší enchant skoro. Na meče, který se tady nejvíc hodí. Prostě jednoduše se to dá potom udělat. Jo, já jsem jednou úplně haluzově vyrali. Hej, zmáčkni tady tohle, ty tam máš místo, ty tam máš tady tohle, tam zmáčkni start a k tomu zmáčkni R dohromady. Ti vlastně budu průběžně vysvětlovat, jak ten instaluje Nodus. Ne, budeš, až to dohraješ. Ne, se nechce. Protože oni to podle mě nenatáčí plochu tenhle program, přes který to natáčí, takže... Ne, až to vypneš, jakože až dokončí tohle video. Jo, tak to jo. Ti nainstaluju pak. Jak to nainstalované, jako je to Přeinstalovat. Jo, potom kdyby vás zajímalo, tak budeme točit... Počkej, to jsme říkali, že jo. Tak nic, no. Jsme říkali v té druhé informace. To není informačka, tohle to je... Jak nainstalovat? To je let's play z... Survival Games, no, není. Je. Není. Řekl jsem, že je, takže je. Hele, tady jsou solarní panely. Čím to tady sakra je, když tady není redstone? O můj bože, to jsou enchant table. Já si něco o enchantuju. Ten dřevěný meč jeden. Luk ne, tak když nemáš šípy, ty idiote. On se si sněl o kouli. Tak jasné. Oh yes! Nejlepší enchant. Ty Ano. nebo čulek, nechci si dát tracker? Tracker? Ale jo, pořád. On se docela hodil jako. Tracker vám ukáže, no vás přímo navede k člověkovi, který je přímo teď tam. A asi hledá tu čestku nebo má Nodus a snaží se k ní dostat jako já. Stejný brambor. Co je dobrý. Se hodí. Ale nejsou opečen, což máš blbý. Jo, tak to přidává potom 2, myslím. 3 má. Ne, 2. 3. 2. 3. Napište nám do komentářů, jestli 2 nebo 3 a schválně kdo vyhrál, jo? Když vyhraju já, tak máš smůlu. Až vyhraju já, tak máš smůlu. Ano, to je správná sázka. Možná uděláme vlog jak se správně sází. Ne, to by bylo blbost. Nebo... Everybody. Jo, Spider, kdyby vás to zajímalo, tak můžete líst po zdech jako Spider. Takže logicky podle názvu. No a já si tady vyberu čestku, kterou tu Dement nenašel. Teď bude vybraná, nebo toho dementa. Já se ti budu smát. No tak budeš si mi smát, ale kdyby jsi nezabil hned na začátku. Kdyby jsi neleftnul hned na začátku. Ne, tak já neměl Nodus, ty idioté. Tak to máš smůlu. To jsi řekl, Lepší lidi mají Nodus. A Tam je to. Tak vidíš, že lepší lidi hackujou. Seznamte se, hackování, to znamená lepší člověk. Kudě, jak se tam má dostat? Lehce. Lepší lidi našli melon bloky. Lepší lidi si těch melonů udělali melon bloky. Jo, ještě, aby jsem měla, aha. Když jsem jich kamuš. K čemu mi tady bude pěsting? Ke všemu.
Mám to sem? Ne, musíš vylez nahoru. Co nejvíc to půjde. Ne, musíte jít Ne, tady takhle. Sem. Proč se nemůžu pokládat? Juliány. Dá ten. No. Udělám si snowball. Ček, co dělám asi, že? Takhle chci, aby tě někdo připadl z zero. 4, to mi bohatě stačí. Hele, mě se vrátil melon. Tak to skalej pod sebe. Aha. Že by nejšli podkládat bloky. Asi jo. Tak to je dobře k ničemu. A jak se tam... autor téhle mapy asi očividně nezamýšlel, že někdo bude chtít vylízt tam pro tu blbou čestku! A tam někdo je. Jedu po něm. Chci kill. Ne, neukazuj ten meč. Jo, budu ho zabít snowball. Snowblock. Bacha. Hej, taky let's player. Zabijem let's playera, to bude sranda. Oh! On má, Diakalhoty. to má jenom obrázek diakalhot, myslím. Doufám. Doufáš? No když kdyby to zabil, tak to nebylo tak špatný. Vyplní ten spider beat se tebou. Jo, to by šlo. To bylo často. Má jeden meč. Hodně k ničemu. Omlouvám se, že nic nevidíte, nebo aspoň já nic nevidím. Tak noc. Počkej. To možná trochu zvedne kvalitu. Ne, to je to lepší. Fulbright vám rozsvítí jako den. Nebo jako kdybyste měli poblíž torči. Že máte celý svět vyrobený z torčí. Ne, máš celý svět, jako tady uprostřed toho světa byla obří torče. Ano. A my jsme jenom pidíš víc a hrabeme se v nějaký miniaturní kouličce, vedle který je torče. Viď? And I wanna dancing. Tady je na spavnu. Ty jsi na spavnu? Ne, nejsem. Tak vidíš. Tak neříkej, že jsi na spavnu. Jsem velký mužík, který tam vůbec není. Jsi velký mužík, který mi tady do toho pořád kecá a který chce, aby se mu nainstaloval Nodus. To seš ty. Ne, já si to mám nainstalovat, tady je to moc práce. Tam někdo je. Tam někdo je. To ti už vůbec než tam někdo je. I want to kill you. Hej, víš ty, že ten teďka ten tvůj enchantovaný meč nevypadá jako dřevěný, ale vypadá jako kamenej? Enchantovaný, všiml jsi z toho? Podívej tady dolů, takže to bude jako kamenej. A tam je let's player. To bude dobrý, budeš na videu a budeš... A ještě... Budu na videu zabíjet let's playera. To bude sranda, pokud natáčí. No, ještě. Come on. Ne, on má jenom obrázek diamantových kalhot, myslím. Jo. Děkuji chlapíku. Ale to hezký věci. No, tu dvojčestku bych si s dovolením vzal. Iron Nice! X si měl enchantovat. No, A ale, ten meč 4 taky dolů, se bude hodit. ale chápeš to, že to vlastně já nemůžu. Hele, on měl enderperlu. O můj bože, on měl enderperlu, to je tak hustý. Se mi hodí. No, kdybych měl ty nějakou... Hell, bone meal. To bylo rozhodně šťastnější, co? Jo, to jo, no. Tak enderperla, Člověk. enderperla se taky hodí. Bottle of enchanting. Ještě jeden a máš další level. To ještě nějaká čista? Není. Ne, není. Tam máš člověka, to vůbec zabít. Ten se krčí, ten někde je zakempenej. Tak to bude dobrý úlovek, jestli ho zabiješ. Hej, tak to... Neměl to náhodou jenom obarvený? Jo. Ale vypadalo to vážně pravě. Ty stříbrný kalhoty, že? Hej. Proč bych No. měl? Máš šípy. Čekaj. Jo, šípy, jára šípy. Jak to, že mám zabít to 0, když jsem zabil už 2 negry? Vím, že to se musíš, chápeš to, že to není v to, tady to si ukážu až potom. Tam nějaká niga je. Sheldon.
I like little Sheldon, come to me. Ha, on tě to nejvíc. On tě zabije, že luk je nejsilnější zbraň z celé hry. Není. Jo, je. Martine? Hej, on byl poslední Sheldon. On vyhrál. O můj bože, mohl bych si vypnout ty trackery. Co mě to štve. Dobrý. Tak dobrý, a ty kom... Teď jenom chvíli počkejte, budete se takhle dívat na Grapefruita, pokud neuteče, a já mu jenom narychlo nainstaluju Nodus a hned jsme zpátky. Střih, tenhle to nemá, takže nebudu to stříhat, takže chvíli počkejte. A mezi tím tady budu já. A budu si tady hrát. A budu. Starting! Hej, vypni se. Nebudeš, protože už to máš. Děkuji. Jo, už to máš. Tak já si zapnu Minecraft a čekaj na mě, odpoj se z toho. To je jaký? Tady. Kdy to začne? 40 sekund to má šanci. No. Fajn. Ale chci to za arénu. Martin, odpoj se, nejme se to za arénu. Čekaj, já se podívám. Tak nic, no to už nestihneš. Dobře. Ty jsi viděl, ne? Do nějakou jsi klikal. Jo, Seš tu? jo jsem. Nejseš. Jo, dobře, se připojil do hry. Sekundu, představte mi. Borec já. Ty seš nega, co má štěstí jedině. A zdrhej. Našel jsem hromadou itemů. To je dobrý. Ale zdrhej ke mně. Seš kde seš? To mě taky zajímalo. Jsem díře. Tady, počkej, kde jsi? Máš panu pořád ještě. Já zdrhám. Tady je někdo doma tu zbraň, já se ho bojím. Ještě, že má no fall. Kdyby tě to zajímalo, budu v takový obrovský díře. Jo, tak, ne, do ní les, víš, že ho tě nedostaneš. Mám heky. Co by dělal? Tak čekaj, já si jdu. On za mnou neskočí. Player. Počkej. N edition má Nodus. Ne, jak poznáš, že mám Nodus? Ty jsi spadl jenom z milionu kil. Jako prý druhé ten Nodus psal. No a i po mně začali se s tím kamenným swordem. Oh shit, nemáš šanci. Ne, je to žádný sword. Jsi pěkně v prčici. Everybody dance. To vůbec rád, protože on tam dovedě, to se nevíte. To aspoň... Už si tě zabili? Jo. Tak já jdu na jiný svět, mě to nebaví už stejně. Já se nemůžu z toho odsud dostat. Čekaj, já to musím nastavit to... Já se nemůžu zapnout, protože já mám úplně blbě nastavení ovládání. Já jsem to musím nastavit čet na to. Běž do 7. Ne? Tak. Do 6. Martin, jak se portuješ přes to, přes to? Přes step. Jo, běž do 12. 12? Jo, to je to padání z té skaly, to je parba. Je, they say good jo in the 12. Hej, zapni si no fall a oba dva hned skočíme to ze skály. Kaž to na český uprostřed, i když ne, ty chcem. Everybody dancing in the same. Everybody. To znamená tu water. Water. Player. Mám, hej, já nevím, jestli mám zapnutý ten, jak to znamená, jestli mám zapnutý no fall?
Dej Y. No a já se s vámi rozloučím a pokračování z téhle mapy bude v druhém dílu. Takže se rozluč.